Varian's forces should have landed just around this hill. Let's hope they had more luck. Vítám vás lidi u druhého dílu, ve kterém si zakončíme náš příběh Gilneaského krále, který se jmenuje Ghen Greymane. Dnes započneme událostmi, které se odehrály během kataklizmu až do expanze Legion, takže bez žádného zdržování pojďme se vrhnout na dnešní epizodu. Dostáváme se do doby kataklizmu, kde rebelie Severní brány je oslabena, ale Vorgini jsou nyní v takových počtech, že už si klidně dovolí útočit na hlavní město Gilneasu. Ghen proto se svým synem Liamem a taktéž králem Godfrem vedou obranu proti všem infikovaným Vorgenům, ale tohle Ghena dostává do celkem těžké situace, jelikož zde stále má nemrtvé, kteří furt buší na hlavní bránu jeho zdi a síly, kterýma disponuje, prostě nejsou dostatek. Rozhodne se proto, že Crowley mu a taktéž všem jeho následovníkům dá amnestii, což znamená, že všichni kriminálníci budou vypuštěni z vězení. Nyní tohle může mít pouze dva výsledky. Tou první možností je, že Crowley všechno odpustí a společně se poté spojí, aby mohli bojovat proti Vorgenům a následně proti nemrtvým, zatímco druhou možností je, že Crowley se samozřejmě vrhne na Ghena Greymanea a taktéž jeho následovníky a začnou město pálit zevnitř, což by byl úplný konec a pád Gilneasu. Bohužel ten stejný konec čeká Gilneas, pokud Crowley ho nepropustí a nechá ho ve vězení, a proto Ghen vlastně nemá vůbec na vybranou. Rozhodne se tedy, že Crowley ho propustí a ten si překvapivě vybere právě tu první možnost. Řekněme si na rovinu, že i přes všechny rozpory, které mají mezi sebou, Crowley a Ghen by poté neměli pro co bojovat, kdyby žádný Gilneas neexistoval. A proto, jako první gesto Crowleyho oddanosti, Ghen je zaveden ke skrytému skladu artilérie, která byla nahromážděna rebelií Severní brány, na to, aby byla poté použita proti Gilneasu. Nyní se opět posuneme v čase do doby, kdy královský alchemista Krenan Aranas je uvězněný v Vorgeny a my ho máme osvobodit. Poté, co se tak podaří, Ghen Greymane zvolá masivní evakuaci do města, které se jmenuje Duskhaven. Zatímco Darius Crowley se rozhodne, že obětuje svůj život na to, aby mohlo odvrátit pozornost Vorgenů a oni mohli v bezpečí odejít. A proto poslední obrana Dariuse Crowleyho se pořádá u katedrály svítajícího světla, což je asi nejlepší překlad, který by mohl říct, jelikož se jedná o Lysedon Cathedral. Netrvá to ale dlouho a dcera Dariuse, která se jmenuje Lorna, se brzy dozví o tom, že její otec je svobodný, ale taky se od Liama dozví, že se musel obětovat na to, aby osvobodil lidi Gilneasu a ti mohli v pohodě utéct. Lorna nechápe a v zuřivosti vytáhne její zbraň a namíří přímo na Ghena. Začne nadávat, vyhrožovat, že tohle měla být pomsta od Ghena Greymanea Dariusovi za to, co všechno udělal, a nebýt Liama, možná by ho aj zastřelila. Liam jí ale zabrání a hysterická Lorna se mu rozbrečí v náručí. Lidé Gilneasu si poté žijou nějakou dobu v míru ve vesnici Duskhaven a netrvá to dlouho a nemrtví konečně prolomí tuhle nepřekonatelnou bariéru. Tohle znamená, že Ghen Greymane musí nyní bojovat na dvou frontách, i když to musel prakticky celou dobu. Ale důležité je, že nyní nemá obrovskou zeď, která ho může bránit proti pěším jednotkám nemrtvých. Na druhou stranu tihle nemrtví jsou stále daleko a stále má nějaký čas, a proto se rozhodne, že začne zachraňovat nějaké tyhle Vorgeny. Ptáte se, proč zrovna zachraňovat? Je to ve skutečnosti totiž právě alchemist Krenan Aranas, kterému se podařilo najít sérum, které by aspoň podle něho mělo potlačit zvířecí formu všech, kteří byli již proměněni, a to by zpřístupnilo vlastně vytvořit armádu z těchto Vorgenů, kteří by se možná mohli přidat zpátky na stranu lidí. Bohužel Arana si tímhle nebyl jistý a proto první potřeboval nějakého jiného Vorgena, na kterém by to mohlo otestovat. Je proto poslán král Godfrey, který tak rád zabíjí Vorgeny, na to, aby jednoho uvěznil. A proto se tak stane. What you've become. Those cursed beasts. They've left you nothing more than just another wretched mongrel. Do you even remember what you did to your friends? Your kind, haunting the wilds unchecked. Until we found you. They've kept you alive because they still believe you can be saved. To which I must ask, is there even a shred of humanity left within you? Perhaps
enough. Následně po kompletním pádu jejich hlavního města Gilneasu, Nivorgeni už doslova přebrali celé město a nejsou zde žádní živí, Gen se vrátí zpátky do jeho vily neboli Greymane's Manor a zde k němu přijde jeho vlastní dcera, která mu ukáže jednu překrásnou bílou květinu, která se jmenuje Peacebloom, které se podařilo přežít v téhle zemi i přesto, co všechno se zde stalo. A tomu připomene, že je zde stále naděje. Bohužel netrvá to dlouho a vesnice Duskhaven je kompletně pod vodou, poté co Deadwing zatřásl doslova s celou zemí. A Gen se rozhodne, že pošle všechny jeho síly a taktéž přeživší do města, které se jmenuje Stormglen. Gen se poté vydá do Tal'Dorenu, původního sídla gilneánských Vorgenů, kde se překvapivě opět potká se svým přítelem Crowleym, který přežil, ale je nyní proměněný do Vorgena. Oba dva si ale nakonec podají ruku a rozhodnou se, že budou bojovat proti nemrtvým společně, jelikož Gen mu také ukáže, že byl pokousán Vorgenem a proto mají něco společného. Bohužel tahle zpráva se brzy dostane ke Godfreyovi, který se rozhodne, že společně s králem Valdenem a taktéž Ashburym se pokusí přeměnit Gena Greymana na stranu nemrtvých a proto ho uvězní ve vesnici, která se jmenuje Tempest Reach. Bohužel tohle neúplně vyjde, když Krenan Aranas pošle některé síly, které se mají vydat pro Gena Greymana, aby ho osvobodili a Valden společně s Ashburym jsou zabiti. Nakonec zde máme Godfrey, který by byl uvězněn a strávil by celý jeho život ve vězení, ale tomu samozřejmě chtěl předejít a proto se zabil. Gen se nyní rozhodl, že už nemá nejmenší cenu schovávat to, že byl pokousán a rozhodne se úplně všem lidem říct, že je Vorgenem, což vede k poměrně dobrému pochopení od lidu. A všichni se rozhodnou, že společnou sílou zaútočí na město Gilneas, které začíná být pod obležením nemrtvých a kteří se zde pomaličku usazují. Svolá proto v gilneaském městě k velitelce nemrtvých, kterou je nikdo jiný, než Sylvanas Windrunner, které se ale bohužel podaří zabít Genova syna, který se jmenuje Liam, za pomocí otráveného šípu, který měl být mířený právě na Gena. A s tímhle Gilneas oficiálně padl. Gen následně společně s Lornou a taktéž Crowleym pohřbí jeho vlastního syna v Aedric Repose, což je velký hřbitov, který se nachází právě u té velké budovy, kde se konala aedrická hostina a Gen se poprvé potkal s jeho ženou Miou. A nakonec se za pomocí nočních elfů vydá do jejich hlavního města, které se jmenuje Darnassus. Zatímco Crowley je zde zanechán, aby vytvořil skupinu, která se jmenuje Gilneas Liberation Front a má se opět pokusit celý Gilneas přebrat od nemrtvých, což je vlastně znázorněno v Battlegroundu, který se jmenuje Battle for Gilneas. Nyní, předtím než se posuneme s příběhem, chtěl bych říct, že tohle byla opravdu hodně sumarizovaná verze toho, co můžete zažít ve startovní lokaci všech Vorgenů, pokud hrajete ve World of Warcraftu za Vorgena, a je zde mnohem více komplikovanějších operací a podobných věcí, které nechci popisovat v téhle epizodě, jelikož se zde zaměřujeme na Gena a tenhle příběh je poměrně ještě dlouhý, takže možná očekávajte někdy oddělenou epizodu, ale dnes se na to dívat nebudem. Pokračujem. Gen se proto nalodí na jednu loď, zatímco jeho rodina je naloděna na druhou, která se jmenuje Elunina Zář a mají se pod vedením elského kapitána, který se jmenuje Talar Oaktalon, vydá do města Darnassus, což je poměrně dlouhá cesta a proto Gen opravdu bude uvažovat o tom, proč vlastně zanechal jeho syna tam, kde ho zanechal. Proč ho nenechal někde v bezpečí a nevypořádal se ze Sylvana sám a začne zvažovat úplně všechny možnosti, ale v tom tahle loď se začíná třást a oni se pomaličku začínou dostávat do bouře. Bohužel pobřeží je ještě daleko a tyhle vlny se nakonec ukážou, že jsou až tak silné, že dokážou udělat díru ve Eluniny Záři, což vede k pomalému, ale jistému potápění téhle lodě. Gen si tohle samozřejmě všimne a je si vědom toho, že pokud nic neudělá, tak jeho rodina zde zemře. Promění se proto do Vorgena a ze vší své rychlostí skočí přes palubu, jenom aby doplaval k lodi, která už je téměř celá potopená a nikde nevidí ani jeho ženu, ani jeho dceru Tess. Potopí se proto dolů, aby právě spatřil jeho ženu, která je zde zaseknutá. Zatímco se jí Tess snaží pomoct sama dostat, protože by nikdy neopustila svoji vlastní matku. Ale v tom připlave Gen, kterému se podaří uvolnit oba dva a ti nakonec vyplavou nahoru. Bohužel Gen takové štěstí nemá, jelikož je zatáhnutý pod loď a pomalu ale jistě mu dochází dech. Naštěstí i on je zachráněn, kdyby nebylo elfa Oaktalona. A všichni se nakonec dostanou na loď, která přežila tuhle bouři. A Gen začne uvažovat o tom, že by se opravdu mohl připojit k Alianci, poté co mu jeden, dalo by se říct, Alík neboli noční elf zachránil život. A slovo Alík jsem použil především proto, jelikož Gen opravdu k Alianci neměl dobrý respekt. Především poté, co se stalo během druhé války, ale zase na druhou stranu téměř za všechno mohl právě Gen Greymane.
Tak či tak, Ken Greymane je nakonec společně se všema jeho obyvateli přivítáni v Darnassu jsou za pomocí Malfuriona Stormmage a taktéž Tyrande Whisperwind, kteří jako noční elfové, jenž mají tak blízko k druidismu, chápu jeho trápení a rozhodnou se, že mu pomůžou v přebírání Gilneasu. Když se ale nové posily nočních elfů vylodí v Gilneasu, dozví se, že tahle fronta, která zde byla zanechána pod vedením Crowleyho, si vede poměrně dobře a zajistila vlastně celé vnitrozemí. S těmihle posilami fronta je dokonce schopná zaútočit na samotné nemrtvé v Silverpaňském lesu neboli ve Stříbrném boru, ale bohužel tohle není náplní téhle epizody, jelikož o tomto si zase můžeme povídat dalších 30 minut, vzhledem k tomu, že většina se odehrává v začátečních lokacích, pokud hrajete za nemrtvého. A proto se pojďme vrátit na příběh Kena Greymana. Gilneaské síly jsou tedy brzy po příjezdu do Darnassusu představení celé alianci a má se pořádat obrovská hostina, ve které budou všichni reprezentanti všech aliančních sil, takže třeba král Varian Vryn, Rada tří kladiv, triumvirát Exodaru a taktéž Velen a všichni podobní. A hlavní náplní bude samozřejmě co jiného, než přijatí Gilneasu mezi alianci. Tahle hostina tedy začne, když ještě nejsou úplně všichni přítomní a začíná poměrně v míru. Ken se totiž omluví celé alianci a přizná, že vybudování obrovské zdi, která měla rozdělovat dvě království, nebyla zrovna dobrá volba a žádá, jestli by mu nebyla dána druhá šance. Bohužel dobrá nálada a návrh, že by se mohl Gilneas přidat k alianci, se rozplyne, když přijde hlavní král celé aliance, by se dalo říct, protože vláde nad Stormwindem a jejím samotný Varian Vryn. Je to právě v okamžiku, Ken Greymane se začne chvástat o všech vítězstvích, které měl proti hordě a proti nemrtvým. Když ho Varian Vryn přeruší a začne mu nadávat do zbavělců a do slabochů. Bohužel i přesto, že Ken se snaží ho přesvědčit, že se nyní změnili a nyní jsou připraveni podporovat alianci, Varian je rozhořen, že celé království Gilneas opustilo alianci, když jich nejvíc potřebovali, a to bylo právě během třetí války. Varian proto prohlásí, že Gilneas není hodný toho, aby se připojil k alianci, a tím pádem tahle hostina je rozpuštěna. Rozhodně hodně špatné první setkání, pomyslel Ken, ale věřil, že král Varian Vryn změní jeho názor, protože poprvé, co vkročil do místnosti, cítil v něm nějakou přítomnost něčeho. Něco, co je tak povědomé, ale tak neznámé. Byla to ve skutečnosti esence samotného Goldrina, stejného stvoření, které je za vytvořením Vorgenů, a nacházelo se v druhém já Variana Vryna, které se jmenuje Logos. Pokud následujete jeho příběh, tak víte, o čem mluvím. Netrvá to tedy dlouho a má se jednat další setkání aliance, ale tohle už je mnohem více vážnější, kde Ken má představit pravou sílu celého Gilneasu a všech jeho vojáků a podobných, kteří mu slouží. Byla proto předvedena názorná ukázka síly Vorgenů, která byla opravdu nadpřirozená, jak uznali někteří vůdce aliance, ale poté zde byl ještě Varian Vryn, který vůbec nechtěl mít nic společného s Gilneasem, především poté, co jich zradil během třetí války, což vedlo k dalšímu finálnímu rozhodnutí, že Gilneas se na stranu aliance nepřipojí. A Gen tohle setkání neopouštěl s nadějí, ale naopak rozuřený a zklamaný ve Varianovi. Netrvá to ale dlouho a Ken Greymane se opět potká s Varianem Vrynem, který byl nalákán za pomocí Malfuriona Stormmage na loviště Vorgenů, což vede k rychlé, ale ostré hádce o tom, kdo je lepším lovcem. A proto se Malfurion Stormmage rozhodne, že udělá speciální soutěž. V téhle soutěži je jediným úkolem ulovit prase. Ano, lovit prase, nic víc. Ale otázkou je, kdo je rychlejší a kdo je chytřejší bez toho, ani by používal jakékoliv zbraně na dálku. Bohužel brzy po začátku téhle soutěže oba dva narazí na obrovského medvěda, kterého vyruší a ten se na nich vrhne. Oba dva se tedy rozhodnou, že musí bojovat společně na to, aby ho porazili, jinak nemají šanci. A tak oba chvíli bojují, dokud se nepodaří Varianu Vrynovi zasadit smrtící ránu za pomocí jeho lovícího nožíku, který zabodne medvědovi do krku a tím hrdinsky ukončí jeho život. Ken poté pohledne na Variana Vryna a uctí jeho zabití, ale nezůstane zde dlouho, jelikož se brzy vypaří do lesa a začne opravdu hodně o sobě uvažovat. Trvá to poté nějaký čas, než se Varian Vryn a taktéž Ken znova setkají. A to nyní s úplně jinýma myšlenkama, když Varian Vryn přijde ke Genovi, který měl momentálně odplouvat zpátky do Gilneasu, a požádá ho, jestli by mu nepomohl něco udělat s jeho zvířecím já, které má v sobě. Zavedl ho tedy k takzvanému výjícímu dubu v Darnassusu, což je prázdný dub, ve kterém se prováděl speciální rituál za pomocí nočních elfů, kteří měli právě očišťovat zvířecí myšlenky z jednotlivých Vorgenů a tím je dostat prakticky na stejnou pozici, jako je Gen, kdy vlastně můžou ovládat svoji vlastní formu. Varian se tedy rozhodne, že postupí tenhle rituál, i když ho Gen varuje, že ne úplně každý tohle může přežít a může naopak ztratit všechny své smysly. Varian si tedy projde tímhle speciálním rituálem
A je mu dokonce doporučeno, ať se napije ze studánky klidu, kde se napije různých esencí takzvané rovnováhy a taktéž zuřivosti naráz, což nikdy žádný Worgen neudělal, ale přiznejme si, Varian není Worgen a tenhle rituál je mnohem komplikovanější, ale nechci se do toho dostávat. Varian tedy úspěšně postoupí tenhle rituál a když má být konec, celé jeho tělo je obklopeno září Goldrina, poloboha, který si ho vybral jako šampiona, nikoli v nějakého Worgena anebo podobní, ale normálního člověka. A Worgeni společně s Genem, a taktéž všichni ostatní jenom sledují v respektu, úctě, dokonce menší hrůze. Ale když je rituál úplně kompletní, Varian má nyní nový úkol pro Gena. A nyní s úplně jinýma myšlenkama se rozhodne, že má sjednotit všechny Worgeny a že se společně vydají na Garrosha Hellscreama. Varian proto mobilizuje úplně všechny síly, které může získat v Ashenvale, který je momentálně pod nelítostným útokem Garrosha Hellscreama, zatímco Gen Greymane vede svoji armádu Worgenů obklikou okolo hlavních sil Garrosha Hellscreama a má zaútočit na jejich tábory a vlastně na všechno ostatní zezadu, by se dalo říct. Čím se dostáváme k dobrému bodu, že nejlepší obranou je útok. Genovi se dokonce podaří zabít několik mocných stvoření, které se jmenují Magnatauři, které se podařilo Hordě uvěznit během jejich kampaně proti králi Lichů v Northrendu. A tím pádem Garrosh Hellscream je donucen se opět stáhnout na okraje Ashenvale a útoky Hordů jsou pro chvíli zažehnány. Tohle vede k rychlému rozhodnutí krále Variana Vryna, který sjednotí celou alianci u dalšího setkání, jejíž účelem je právě sdělit celé alianci, že mají nové spojence. A tím jsou právě lidé z Gilneasu. A tak Gen Greymane společně s jeho následovníky jsou oficiálně přijati do aliance. A další zmínka v příběhu je kdysi po Shatteringu. Když Gen Greymane se vydá do hlavního města lidí, Stormwindu, kde má pomoc Varianu Vrynovi po jeho boku s následujícími úkoly a taktéž bitvami, ve kterých aliance bude bojovat. Zatímco Gwen Armstead, původní starosta města Duskwood, se má postavit na pozici Gena Greymana v Darnassusu, které je momentálně jejich hlavním městem, by se dalo říct, jelikož jsou přistěhovalci. Další zmínka o Genu Greymanovi je během expanze, která se jmenuje Mists of Pandaria, kde Gen je opravdu fascinovan, ale taktéž vyděšen sílou Sha a uvažuje o tom, že by ji mohl použít ke svému dobru a pro dobro celé aliance, jelikož aliance je nyní jeho novým domovem. A Gen vidí svět úplně jinýma očima, i když stále touží po síle. Následně tady máme soud Garrosha, který momentálně nebudu rozebírat, jelikož by to nedávalo smysl, protože by musel vysvětlit okolnosti okolo toho, takže na to očekávejte jinou epizodu. Nyní se ale tím pádem dostáváme do poslední expanze, jelikož ve Warlords of Draenor jsme ho téměř neviděli a tím je Legion. Úplně první událost v Legionu nemusím vysvětlovat, jelikož úplně všechno je perfektně vysvětleno v témhle cinematiku. Když Gen Greymane je součástí pozemního útoku za úkolem eskortování Variana Vryna a taktéž útoku na hrobku Sargerase, kde je bohužel společná aliance a horda přečíslena za pomocí démonů, které jsou na nich posílány Gul'danem. Way ahead of you, sir. Transangulating our positions right now. Get it! Get it! My lord! Push forward! And get Windrunner's archers to clear the skies! Trust her! Without the horn, we'll be overrun! We must retreat! Get everyone to the gunship! Everyone! Fall back!
Take this to my son. Po smrti krále Varyana Vryna, Gen se rozhodne, že jediné, co chce nyní v životě udělat, je zabít Sylvanas Vindrane, která ho stála život jeho vlastního syna, a taktéž toho, který mu byl prakticky za aliance nejblíž. A proto bez toho, aniž by se mohl podílet na pohřbu krále Varyana Vryna, vzhledem k tomu, že nesnesl pohled na nového krále a syna Varyana Vryna, Anduina Vryna, se rozhodl, že vezme masivní loď Skyfire a společně taktéž se vší posádkou se vydají do Stormheimu. A to především právě na příkaz Anduina Vryna, který chtěl po šampionovi, aby získal mocný artefakt, který se jmenuje Aegis of Argamar. A tak Gen Greymane společně se 7. legií a taktéž SI-7 s kombinovanými síly Gilneaské brigády se všichni vydají za pomocí masivní lodě Skyfireu do Stormheimu. Bohužel, anebo možná bohu dík pro Gena Greymana, se dostane do konfliktu s nemrtvýma pod vedením právě Sylvanas Vindrane, která je na její cestě do Skolda Shiel, což je prastará titánská vesnice, ve které má najít mocnou valkyru, která se jmenuje Aeir. A za pomocí speciální lucerny jménem Soul Cage, kterou dostala od Helie, si má podrobit a uvěznit, jenom proto, aby ji vytvářela nové valkýry, a kdyby náhodou znova zemřela, mohla se stále a stále oživovat. A všechny tyhle informace se dostaly ke Genu Greymanovi, který se rozhodl, že ji konfrontuje právě v téhle lokaci Skolda Shiel. The Valkyr are mine. Sylvanas, your quest for immortality has left you vulnerable. I will have my vengeance! For Varian! For Gilneas! My son!
Bohužel to bychom měli všechno pro Kena Greymana, který se ještě ukáže v následujícím patchi 7.2, ale opravdu o tom moc nevíme a zatím nechci spoilerovat a proto je to pro dnešní epizodu všechno. Nyní počkat, jelikož zde ještě nedávám outro, chtěl jsem ještě rychle říct, že jsem přeskočil hodně událostí, které se neúplně týkaly Kena Greymana, ale taktéž se podíleli při obléhání Gilnasu a vlastně spoustu dalších věcí. Bohužel jsem tohle nezahrnul, jelikož bych musel opravdu do detailu, ale tohle by poté muselo být rozděleno aspoň na 4 různé epizody, což by bylo úplně nepraktické, jelikož asi 2 epizody bychom mluvili jenom o věcech, které se vůbec netýkaly Kena Greymana. A proto doufám, že se to i bez těchto vedlejších, ale celkem důležitých událostí pochopí. Ale i tak já doufám, že se vám tyhle 2 díly líbily a myslím, že můžeme na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...